Chtěl byste se... Kdo to je? Prosím. To není můj otec. A kruci, vzali jsme jinýho. Tak to se moc omlouváme. Zajdem pro něj. Rychle. Spousta louka. A zeleně. A táta se potuloval po krajině se svým nejlepším kamarádem, Bobem. Vyprávěl mi, jak spolu v létě jezdili na kolech. Viděla jsi to? Viděla? Mezi tamními obilnými poli. Ta rakev se pohnula. A koupali se v rybníku. Poprvé... Já ti říkám, Marto, že jsem to viděla. Hnula se. Poprvé táta pracoval po škole jako úředník, účetník u elektrikáře pana Tomce. Vidíš? Teď zase. Nosil domů. Simone, prosím, říkám ti, že se ta rakev hnula. Když bylo tátovi 18, se, prosím tě. Prosím tě, bože, ta rakev se vážně hnula, opravdu! Protože je v ní někdo živej! Simone, co je, kam jdeš? Co to s váma, krucinál, je? Nedívejte se na mě tak! Simone! Vy to nevidíte? Tak otevřete oči! Tam se přece někdo pohnul, vy to nevidíte! Simone! Co to děláš? Simone, nech toho! Ne, Simone, nesahej na to! Simone, přestaň, nech toho! Co to děláš? Simone! Alfie pořád mluví o mrtvole na záchodě. Bude nejlepší, když tu přespí. Jo. Myslíš, že usne? Jo. To bude dobrý. Dala jsem mu Valium a šoupla ho do postele. Všecko je tak kurevsky zelené!